Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem Valerie Jiříčková matka. Mami, a co pro nás chceš? Postel na jednu jedinou noc. Film Přišla v noci je něco mezi komedií a hororem o tom, co se stane, když jednoho dne matka zaklepe na dveře. Ahoj, chlapi. Naše maminky máme oba dva rádi, to je důležité. Ano. Podívej se, jak jsme se měli krásně. Zároveň oba nás spojuje téma permanentního narušování osobních hranic. Ježiš, pardon. Zlato, promiň, já jsem ti asi zabrala vanu. I s Anet, i se Simonou, my jsme se předtím vůbec neznali, ale seděli jsme si absolutně na první dobrou. Ty uvolní se ta Aneta vůbec někdy třeba v posteli? Na co se mě to ptáš? Hodně jsem pracovala sama se sebou, protože jsem trošku nerada, ale valeriovský typ. Já jsem tě vzbudila, viď? No jo, no. Ta spolupráce se Simonou byla intenzivní a plodná. Ona říkala spousta historek z vlastního života. Řekla jsem svůj názor a co? My jsme to do toho scénáře začali používat. A potom já jsem si všimnul, že ona si ten scénář trochu sama přepisuje a ještě si tam přidává další věci. Hele, prosím tě. A kolik ti to jede? Tenhle film je hodně o nejednoznačnosti. Pořád vlastně nevíme přesně, kde ta pravda je. Nejde to. To půjde. Ta paní, která je vlastně terorizuje, je vlastně smutná a je vlastně hodná, možná, je zoufalá. Dobrý, máme, ať ti to neujede. Ona je opuštěný chudák prostě. Ona bojuje sama za sebe a za to, aby nějakým způsobem dožila. Potřeba s tebou něco probrat, no. Když vidím ten film, tak se v podstatě celou dobu směju. Máma nevodila, ale je zajímavý, že hodně lidí, kteří to vidí, tak jsou potom spíš v hodně velký depresi. Ale já vím, že to je hrozný. A snad pár dní to vydržíme, ne? Jsou lidi, kteří bydlí s rodičem úplně normálně.